Jak mnozí z vás vědí, před nějakou dobou dropoval na mém e-shopu touchgear.cz můj první merch. Právě teď máte speciální a poslední možnost zakoupit poslední kusy se slevou, ale pozor, 9.10. o půlnoci merch na dobro z e-shopu zmizí a ještě nikdy nepůjde koupit normální cestou. Využijte slev, udělejte sobě i mě radost, předem vám moc krát děkuju a my pokračujeme ve videu. Odkaz na e-shop v popisu, anebo v prvním komentáři pod videem. Ahoj, já jsem Ksero, vítám vás u dalšího videa. A dneska se podíváme na další nejlepší divácký replay týdna, to se studem T54 Lightweight, který dostal v posledním peči docela výrazný nerf. A právě proto vám chci ukázat tady tu bitvu, aby vám ukázal, že i s nerfnutým Lightweightem jde zahrát opravdu, opravdu nádherně. E, v podstatě, co se týče těch nerfů toho Lightweighta, Lightweight dostal nerfnutý armor e, zepředu na věži, vrchní plát a spodní plát z těchto těch hodnot na těchto ty hodnoty AK ze 160 na 150 na věži z 80 až 72 na vrchním plátu a z 80 na 68 na spodním plátu. Je to daný hlavně tím, že Lightweight měl efektivně lepší armor než třeba T44, ale byl to Light s 68 maximálkou, velkou pohyblivostí a tak. Takže uh, VG si řeklo, že asi by nebylo tak dobrý, aby takhle pohyblivý tank měl takhle dobrý armor. S čímž v zásadě souhlasím. Co už je podle mě se ještě horší, tak je půl sekundy horší reload. Um, z base 8.15 na 8.63. To DPMko je teďka opravdu nízký. A právě o to těžší je třeba nastřílet nějaký pick damage, což se našemu hrdinovi Matymu Zavadilovi povedlo úplně na výbornou. Um, já bych jenom takhle na začátek bitvy chtěl, abyste se podívali na ten ammo který tady má. Uh, lightweight, pokud se nepletu, tak má pouze 34 nábojů, což není vůbec moc. Uh, a Maty tady má 9 heček. Nevím, jestli to tu má schválně, nebo to je prostě omyl, nebo já nevím, ale zapamatujte si tady ten Amo setup, protože bude naprosto zásadní ve výsledku tady téhle hry. Čímž jsem už možná trošičku líknul, jak ta hra třeba dopadne, ale... Uh, schválně na to koukejte. Jinak reload toho lightweightu uh, teďka 7,7 před pečem nabíjel myslím 7,4 nebo něco takového. Uh, určitě, určitě ten rozdíl tam, uh, tam je. Uh, je to teda Himmelsdorf. Uh, co se týče gameplaye, tak spolu s tím Projitem se rozhodli jet uh, na koleje. Potkali tady animátský LTčko, který nevím co tady moc dělá. Uh, Maty trefil totálně jako nesmysl uh, zaplní rychlosti. Uh, Bouncelo ho to LTčko, bohužel dostal dvě od té Škodovky. Uh, on si dopíná to LTčko. Škodovka má velký DPM, do, dostala velký armor ale sám nemá moc pene. To znamená, že když tady bude Maty píkovat na hold down proti té škodovce, tak by mohla mít docela velký problém ho probít. On tady zvedá dělo, píkuje, snaží se vybejt, snaží se vylákat tu ránu od nepřítele, ať si může zadarmo píknout. Samozřejmě to nehraje úplně špatně. Tady Hmm, já přemýšlím, jestli by nebylo lepší si uh, už teďka nějak třeba po výstřelu dojet za ten uh, prostě blíž na tu škodovku. Uh, na druhou stranu je pravda, že škodovka teďka Lightweighta třeba na vrchní plán bodovaný, probije mnohem s nás a uh, má o dost větší DPM Tudíž to, že to tady hra, uh, maty hraje dost pasivně, není v podstatě vůbec žádná chyba. A uh, čeká, co tady budeme moc dělat. Uh, bohužel neúplně šťastně zamířená rána na kopulku to lightweighta. Dívá se, jak je na tomto to je jeho projeto, to jeho projeto už je na ránu, takže to není určitě dobrý. Nabí adrenalina tady teďka využije toho, že ta škodovka udělala chybu a rozjela se dopředu. To projeto předtím ještě než umřelo, tak stihlo dát nějaké rány. No a tady si bude muset Maty nějakým způsobem poradit s tou škodovkou, která na ně jede. Dává teda jednu ránu, škodovka probíjí, no a tadyhle je přesně scénář, kam se chcete s lightweightem dostat. Vy můžete brolovat, díky tomu, že jste nízký máte dobrý tu red armor, tak můžete brolovat heviny, takhle krásně. Nalepíte se hevině na bok a v podstatě ona je jedin, kam vám může mířit, tak je vaše silná věž. A takže tohle to bylo určitě hezký play, no a máte tady secure svůj druhý kill, 2700 damage zatím na damage counter. No a teďka, když se podíváme na tu munici, tak už to začíná vypadat relativně dost nepříjemně, protože uh, v enemy týmu jsou tam na, naživu ještě čtyři tanky a tadyhle Maty velmi správně šel do uh, lower HP tanku, uh, protože ví, že ten jachpan trh může s troškou štěstí a smůly pro Matyho uh, rollnout rolnout na jednu ránu. Tadyhle to vypadalo, že Maty šel schválně po tom treku, což, byla, což byl určitě správný play, kdyby měl víc nábojů. A tady se opět dostávám k tomu, za mě je úplná blbost, vozit na stroj, který má 34 nábojů, 9 heček. Pokud ty hečka nejsou něco jako britský heše, pokud opravdu nemáte jistotu, že, jich, že velkou část z nich vystřelíte. Protože v tuto chvíli Maty už má jenom 10 standardních nábojů a 9 heček, který, když se podíváme na ten enemy tým, tak nebude schopný proměnit víceméně do ničeho. A jedině, kde by mohl proměnit ty hečka, tak je buď 29 uh, vlastně úplně do zadku, anebo chieftain. Což se ale nebude dělat úplně nejsnás, protože nemá moc HPček, a nemůže už moc ztrácet tím, že najede třeba na tank, tejkne jednu, dvě uh, za to dá nějaký hečko. Uh, tady navíc umírá ta T29ka, ne, T29ka ne, ano, T29ka jo. No a uh, enemy T29ka jede. Uh, Maty dává pěknou ránu s Hyrolem a Jacht Panther se na ně rozjíždí a v tu chvíli zůstává Maty 1v3. Uh, Jagdpanter se rozhodl, že to objede a tím pádem tady dal Maty mu úplně zadarmo možnost zamířit se kopulku té 29ky, ona ho ještě myslela a tady e, krásnou ránou dopíná tu té 29ku, no ale tady už je opravdu průser na střeše, protože máme jenom pět nábojů, to znamená Jagdpanter je na dvě, jedna a bohužel tím, že e, tadyhle doufám, že Maty bude střílet HP, protože ten Jachpantr má teďka 250 HP, bohužel teda už je na ránu Maty. A on musí probít to AP kvůli alfie, což se naštěstí povedlo. Protože by byla velká pravděpodobnost, že kdyby uh, probil tím APCRkem, tak ho nerolne. A uh, to by byl pak velký problém. No, uh, co se teďka bude dít? Maty má poslední tři goldy, ten šívty má nějakých 700 HPček. Teoreticky, nebo 700, nebo 900, 700, ne, kolem jo jo, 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 má 700 HPček, teoreticky. Ho měl na ty tři rány, jo. Ránu zkazí. On tady tu ránu bohužel skazí, což e, se zdá být jako asi naprosto největší chyba tady celý této bitvy. Možná potom, e, po té chybě, vyrazit do bitvy s takovýmhle Amosetapem. Na druhou stranu, Maty už má teďka 5000 demi, já si myslím, že on úplně ne, jako. Mm, když si ten stroj vybavoval, tak ho nenapadlo, že se tady to může stát. Věřil bych tomu, že po tady bitvě si ten Amo setup předělal. Ale už teď má 5000 damage, ale má poslední normální náboj. A ten Chieftain má ještě 500 HP, nebo 480. To znamená, v ideálním scénáři on si musí toho Chieftaina najít na záda, dát mu hečko, nějakým způsobem přežít, což je docela problém, protože má 20 HP, ček má 10 stupňů depresa a i dobrou pene, takže vybralovat ho moc dobře nemůže. A tady teda. Daří se mu ta jedna rána, Bohužel ty goldy mají opravdu malou alfu. Uh, předtím dal 230, teďka dává 210. No a stačil by, stačil by jedno standardní AP. Jedno standardní AP a s tou bitvou by šlo něco udělat. On se rozhodl, že píkne tady. Já co bych asi, já bych to asi zkusil obět. Takhle tu má. Zkusil bych se chytit toho čífa právě na zadek a tam plácnu to ječko. tady naštěstí misuje, já tím pádem má, má teďka posledních pár sekund. Stihne nabít, stihne dát to hečko. Za těch 70. Číš tým znova misuje. Maty bohužel dává těmečkem 124. A tady ty chvíle už je nám asi bohužel všem jasný, jak to dopadne. Protože ten číš tým nabít a e, dopíná Matyho. Tím Maty strašně smolně prohrává tady toho kolobana. Mohl mít. O, jako s tím damagem by, by to moc nepohnulo. E, ale měl krásný damage, Mohl mít přes 5400. Což je s lightweightem naprosto famózní výkon. A bylo to samozřejmě Mko pro herní M což se nevídá úplně tak často. Bylo to Mko, byl to high caliber, byl to válečník, docela pěkný zárobek. No a když se podíváme na ten tým, tak hrál naprosto jedinej. A ještě s tím Sůčkem, tu Sůčko mělo 2000 damage, což je na sedmičku obstojný. Ale jinak tady nehrál absolutně nikdo. A uh, já Matejmu gratuluju k tady ty hezký bitvy, děkuji moc krát za zaslání a když se tam těch heček, to se vlastně ti nesmí stávat, kámo. To zabolí. No každopádně, pokud vám tady ta uh, bitva, tady to video líbilo, budu moc krát rád za palec nahoru. Nezapomeňte se podívat uh, na můj e-shop kde až do zítra do půlnoci stále můžete koupit můj merch se, s velmi zajímavou slevou. A potom, Prostě po půlnoci ze zejtřeška na desátého, tak už merch nepůjde nikdy normálně se z koupit. Takže pokud si chcete ještě na poslední chvíli udělat radost a i mě udělat radost, tak samozřejmě uh, budu moc rád. Odkaz v popisu. Nezapomeňte taky na odběr se zvonečkem a v popisku jsou taky všechny moje ostatní socials, tak dejte follow úplně všude, kde to jde. Tím moc, mějte se a vidíme se u dalšího videa. Zatím ahoj.